přiznaný. A mám posledního, počkat, na to vedu s ním, a poslední, kdo je někdo možnej než? Musa! Ještě, já nemám všichni, tady zahrnu. Poslušo, a to je pro jakou se chtěl, já nemám zahrnu. Díky. To byl nápad, protože tady. To ještě dobře. Ještě to nemůže, šopský aroma. Ty máš možná řekli, že budeš točit. Můžu mi řeknout, já jsem stovrstně konečně zbavný, ale to po mě úplně nebylo mnoho. Máš? Mám ho zbytek. Takže, já si myslím, že můžeme začít partičkou, co je na to. Já jsem nic neslyšel. Co je na to? To bylo křičeli, ne? Taky to. Takže, první hra, druhý za mě, bude spočívat v tom, jmenuje se otázky. Co na to? Chcete otázky? Otázky na tany. Co? A tak oni se ozvali, Smusa Satixen. Asi by rádi šli dopředu, takže se trochu pošoukneme. A Smusa Satixen začne otázky. V čem ta hra spočívá? Bude o to, že se dva lidi budou dorozumívat pouze a jenom v otázkách. Já jim budu spolu s nějakým téma, které řeknu za chvilku. A když to jeden zkazí, tak dám. A vymění se s jedním vzadu. Takže chápete to? Všichni chápete to vy? Ano. Jo, chápeme. Super, chápu to. Takže budete se bavit o tom, jak jste dorazili na turné LP a zjistili jste, že nám někdo ukradl gumy u autobusu. Kdo to autobusu někdo? Gumy. Autobusu. Čím je vidět ty gumy? Takže počkej, hra začíná právě teď. Vidět ty gumy? Vidět ne? Já ne, a ty? Taky ne, ale to možná by tady někde mohli být, nebo jsi někoho porozdělí, jo? Možná a ty. Ne? To byla jedna. Ale a možná a ty, ne? Ne. A to byla otázka, ne? To byla otázka. Já jsem slyšel jenom možná a ty. Možná a ty, ne? Nebyla. Prohazujeme to, já jsem prostě prohodit. Ne, a jenom Artyš jde, tak to zkazil. Já chci! Ale ještě zůstaňte, dejte ty židle dopředu, dozadu a stoupněte si, to bude lepší. Ne. Jo. To není dobrý nápad. Je to dobrý nápad. Co vůbec? Ještě hra. No vidíš, že než. Ty jsi dobrý? Já nevím. Ty jo. Ukrad si gumy? Jaký gumy? Od autobusu nějaký gumy jsem viděl. Ne? Jenže to je blbý, od autobusu nějaký gumy jsem viděl. Ne? To je tam otázka, takže jako je prosím. Ukrad gumy od autobusu? Od jaký autobusu? Od našeho asi, jak to mám vidět? Ne, neměli jsme se bojit do autobusu? Jakým autobusu? Já myslím, že nám ukradli gumy. Gumy? Já myslím, že nám ukradli gumy. Já nevím vám. Počkej. To není otázka. Cože? Ale ty jsi mi tím rozhodí. Už jsem řešil to s těma gumama, prosím tebe. Těma gumama od autobusu? A jaký mají lidma asi? Otázka.
Proč na mě tak divně koukáš? Já se ti potřebuji nutně něco zeptat. Nebyly to odkupy značky Michelin? Michelin? No, Michelin, já pojď do pusu. O tom to budíš mi to prdilo. No tak, chcete ještě pokračovat? Máme tady tohle jiný her. A čeho dosti jeho sám? Tak chcete jiný téma, měnit, ale to nebude jiný. Tak už to třeba... Záchodky, takže na záchodě jste se potkali, nebo vlastně na dánskej, tak a dívíte se, jak to... Dostali jste se na dánský záchody a prostě jste oba velice zakomplexovaní a nevíte, co s tím. Jsem tady dobře? Ale jak to já nevím, prosím, tady neviděl jsem tady, jasný, neviděl. A můžete za tebe? Ale druhou stranu. Druhou stranu? Teďka. No když jsou pisoáry? Ne, co by tady dělali pisoáry? Já nevím, a co? A poslední kolo? Jsi zkusil? Jo. Co děláš na námsky? Já nevím, co si děláš ty. Já ten. Takže Artix zůstal poslední, tak to se potlesne.